Tak, jsem zpátky, chlapi a holky, případně. Brzdy jsem udělal, brzdy jsem ovzdušnil, ručku sešteloval, zabírá krásně na třetím zubu. Brzdí to hezky, projel jsem to, video jsem natáčel, protože není tam ani jedna žárovka, takže jsem nesvítil, neblikal, nechtěl jsem na sebe moc poutá pozornost, už takhle to poutá pozornost. A každopádně chod motoru se mi moc nelíbí teda, protože kolísa. Jo, nevím, co to je, jestli někdo z vás by mi mohl poradit, na co se podívat, co by to mohlo dělat, nevím. Jo. Určitě je to slyšet. Je to slyšet i na vejfuku. Jako kdyby ho něco vždycky přiškrtilo. A karburátor jsem tak nějak pročistil, neměl jsem ho rozebraný. Vyčistil jsem i kontakty, co jsou svíčky, jsem vyčistil, kabely jsem vyčistil, rozdělovač, sítku. Žádná sláva. Nic, když by vás někoho něco napadlo, rád se přiučím a budu aspoň vědět, kam sáhnu. Tady ten karburátor neznám, takže nechci zatím do něho moc rochat. Ve Fordu v té Americe jsem to taky neznal, taky jsem to rozebral, ale v té Americe mi přijde, že je snad jednodušší než tady v tom. Dobrý, každopádně účel splněný, chtěl jsem udělat brzdy, ty jsem udělal, takže myslím si, že úspěch byl za dnešek. Sice toho mám tak nějak jako po ventily, ale dobrý. Dobrý, tak se mějte, hezký zbytek dne a ať se vám taky dílo daří.